Místy frajer, lemon, pardubické gangsta. Kdy když ho v budoucnu čeká fízlovská vesta. Nikdy z něho tu krev ulice nevyženeš. Barva jeho kůže není jak ostatní verpeš. Doktor Lemon si jen Kest, Yoda a nebo Kolejovič. To kámo mrdej stejně jak on vietnamskou bič. Blížší informace o Vietnamce radši nepodám, protože svý kamarádi dozad jen tak nebodám. Zatímco Lemon si v bodání dozad celkem ujíždí, svý nejbližší v zóně malým golfem přejíždí. Je trochu opice, za to víc pomalej. Holka mu dá jasný signál a on je schovaný. Nevěděl, co to bylo, možná anomálie. Tak se radši okuskalí o přítelkyně. Přijde večer, jako vždy se koukne na filmek. Abych to upřesnil, lusne u něj jak děda. Trpí amnézií, zároveň i demencí. Usínání popírá, Alzheimer ho přesvědčuje o tom, že neusíná. Tak doufám, že si pindu aspoň očírách, když ani nevíš pravý jméno ty, o který ho strkáš. Je mi to líto, ale kuma byla děravá. Tak můžeš aspoň doufat, že byla fakt zdravá. Když tak se neboj, na pohřbu ti pustíme. Vlastně kode stalker. Ono by to sedělo z těch kurev a mrtů. Máš minimálně 1000 vrtů. Tak doufám, že si pindu aspoň očíráš, když ani nevíš pravý jméno ty, o který ho strkáš. Je mi to líto, ale kuma byla děravá. Tak můžeš aspoň doufat, že byla fakt zdravá. Tak doufám, že si pindu aspoň očíráš, když ani nevíš pravý jméno ty, o který ho strkáš. Je mi to líto, ale kuma byla děravá. Tak můžeš aspoň doufat, že byla fakt zdravá. Tak doufám, že si pindu aspoň očíráš, když ani nevíš pravý jméno ty, o který ho strkáš. Je mi to líto, ale kuma byla děravá. Tak můžeš aspoň doufat, že byla fakt zdravá. TikTok se neboj, na pohřbu ti pustíme. Hell, a se kode stalker. Ono by to sedělo z těch kurev a mrtů.